Dobrý den, ráda bych vám představila robotický čistič oken a skel Hobot 168. Je to novinka na trhu. Čistí okna, zrcadla, veškeré skleněné plochy a dlaždičky. Tento přístroj funguje na bázi potlaku, je napájen 5metrovým kabelem a jeho pohyb řídí inteligentní čidlo. Robot si sám najde dráhu čištění. Vyčistí 1 metr čtvereční za 4 minuty a každé místo čistí 2krát. Pokud budete mít chuť, můžete ovládat i na dálku. Robot je vybaven akumulátorem. Pokud dojde k výpadku elektrického proudu, robot automaticky zastaví práci, spustí alarm a rozsvítí se červená LED kontrolka. Balení obsahuje vše potřebné: dálkové ovládání, adaptér, přívodní kabel a náhradní útěrky z mikrovlákna. V přístroji nabízíme pojištění na 2 roky proti mechanickému poškození a krádeži, případně můžete dokoupit prodloužení záruky o rok anebo 3 roky. Cena tohoto výrobku je 6 990 korun.